Tak a máme tu model Slávka a je to Suzuki Swift, vyloženě v reálné rallyovém provedení. Samozřejmě je to podvozek Tamiya TT01E, je to naprosto nově postavené, je to další člen Tamiya týmu Brno, který se bude účastnit jak rekreačních jízd na dráze Globus, tak pravděpodobně i nějaké té hobby kategorie u Speed Passion Challenge, popřípadě Mibo Sport. Vidíte, auto je provedením vlastně rally přesně tak, jak dělá nebo ukládá nám reálná předloha. Model je samozřejmě osvětlen parabolickými světly, které byly součástí stavebnice, přítlačné křídlo je taky součástí. Slávek tam v podstatě jede všechno základu, to znamená Johnson motor 540, regulátor Tamiya 101 BK a samozřejmě teďka litium polymerovou baterii Ray Gold 3300 mAh. K dispozici má samozřejmě i NIMHU klasickou šestičlánek a soupravu, kterou vlastně řídí tento model, je LRP CTX 2,4 GB, což je ta nejlevnější LRPčková RC souprava, ale sám říká, že je s ní zatím velice spokojen. Slávek vlastně dřív měl vlastně pouze model TL01, který samozřejmě jaksi byl na dráze poněkud neposlušný. Dneska už je doba poněkud jiná. Dneska vlastně poprvé, to je z toho 3.3. s modelem vyjel na dráhu, bylo to vlastně čerstvě sestaveno a je tedy na čase se ho osobně zeptat, jak byl vlastně s jízdními vlastnostmi toho modelu TT01E spokojen, aby to nebylo jenom z mé ruky, že mi to jezdí rovně a že se to opravdu řídí velice dobře. Je něco vidět na kameře? A trošičku jo. Tak Slávku, dneska jsi poprvé vyjel s TTčkem 01 E řadou a první pocity ještě jednou prosím zopakuj. Velice dobrý, velice příjemný, jezdí to rovně, pěkně, nikam to neubučuje, neklouže to, fakt paráda. No, takže to jste slyšeli dalšího majitele, který vlastně tady s TTčkem v podstatě úplně nezačínal, nějaké zkušenosti tu samozřejmě byly, takže se ještě jednou na závěr, když nám kamera povolí, zaostříme na jeho detaily modelu. Vidíte, že vpředu je to opravdu Suzuki SI4 a podíváme se ještě na model můj, respektive redaktora Igora, na kterém už moc změn se nedodalo, ale prohlédneme si ho také, že zůstalo auto v základu a beze změn.